Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Galerie Klatovy Klenová zahájila výstavu v prostorách zámku. Na její přípravě se podílelo celkem 12 vystavujících, 2 kurátoři, 1 grafik a 2 architekti výstavy. Celý soubor má společný název Všechno kromě lži. Děkuji všem, kteří se na výstavě podíleli a prosím Petra, aby pokračoval. Jsem moc rád, že se nakonec podařilo vlastně pro tento projekt najít prostor zde na zámku v Klenové, právě protože zastřešujícím tématem nebo tím prvotním impulzem této výstavy bylo představení nějakých romantických tendencí v současném umění, což si myslím, že zrovna tady jako Klenová hrad a zámek, že přesně jakoby na tohle téma sedí. Zároveň bych měl tady vzpomenout, že hlavním motivem té výstavy je nějaká současná podoba, ironie, různých jako přehnaných výrazů v tom umění a takových jako humorných prvků. Výstavu jsme připravili kurátorsky společně s Tinou Poliačkovou. Vybrali jsme na to umělce a umělkyně, se kterými spolupracujeme jak dlouhodobě, tak i zahraniční autory a autorky. Je to výstava, kde je 12 lidí v různých médiích, od nějakých tradičněji pojatých jako vyšívané obrazy nebo tradiční krajinomalba, až po nějaké kovářství a práci s keramikou, ale jsou tady i videa ve formě němého filmu výpravného, ale i takového video eseje, takže snažili jsme se tady představit co nejvíc projevů uměleckých, které by ale souzněly s tématem výstavy, který pro nás jsme si vytyčili jako různé formy ironie v současnosti a co to vlastně znamená, nějaký humor a ironický postoj ve světě třeba sociálních médií, jak se vyjadřujeme a jak jsou míněné různé jako formy vyjádření i právě v tom vizuálním umění. A tohle jsme se snažili nějak napasovat na prostor zámku v Klenové, čemuž nám vydatnou měrou dopomohla dvojice architektů výstavy Jakub Hájek a František Hanousek, kteří vytvořili takové hodně velkorysé pojaté prostorové zásahy tady na zámku. Po vernisáži čekal návštěvníky ještě doprovodný program. Hudební projekt Dunkelbot, který zahraje na sklepě na horním nádvoří hradu, takže jste všichni srdečně zváni. Také si dovoluji využít příležitosti a poděkovat našemu zřizovateli Plzeňskému kraji, který nám svým přispěním umožňuje tyto zajímavé a krásné projekty vytvářet. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.